Současný nejlepší československý kanoista a mistr světa na 10 kilometrů kajakář Attila Szabo potvrdil na druhém ročníku mezinárodní kanoistické regaty svoji dobrou formu před mistrovstvím světa. Na trati 500 metrů zvítězil před Reinekem ze Spolkové republiky Německo, na kilometrové bylo pak pořadí opačné. Druhé vítězství pro naše barvy vybojovali dnes v Račicích na kilometrové trati v závodě debelkanojí Bartůněk s Fibigrem, celkově se však nejvíce dařilo reprezentantům Spolkové republiky Německo. Zítra regata vyvrcholí závody na dlouhých tratích.